Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Připravujeme válečné plány. Level vědce zpráva. Raltekové vyhlásil válku Obadin Combined Nations, což je tohle. Zajímavé. Kde máme neaktivní budovy? Tady máme neaktivní budovy. Jo, protože tady jsme vyhladili všechny ty obadíny. Jo, podíváme se ještě po planetách. Zatím to spustíme, podíváme se po planetách, protože se nám přesouvá flotila, tak abychom viděli, co a jak můžeme stavit Power Hub asi postavíme, protože to je sice 25 influence, ale zvedne to o 3. A plus 15%, teď je to plus 10%, mám takový pocit. Proč se tady neukazuje tooltip a tady jo? To je škoda, tady by si měl taky ukazovat tooltip. Nevadí. Takže takhle. Dobře. Na Omikronu... Můžeme něco postavit na Omikronu? Co nám zvedne energy kredity? Nemůžeme. Tady můžeme, ale to stojí... Ne, to nestojí. Takhle. Takhle. Našima Prime. Tam nic není. A tady je naše testovací planeta s robotama. Problém je, že jsme brutálně v mínusu s energy kreditama. A to mě hodně trošku krká. No dobře, takže mezi tím si dáme kontakty. Jak se jmenuje? Lusko Star Combine. Communicate. Já můžu vytvořit neagresivní pakt. Jsou mi novinky. Jsou receptiv. Jak to, že jsou receptiv? To by bylo dobrý, kdybych si vyhlásil válku na jediného možného spojence, kterýho mám. Ach jo. Jako tady máme ještě nějakýho k doby. Tyhle si, že jo? Uindary jsem chtěl nějakým způsobem překecat. Neutrální. A my jsou ve válce právě s Zuskama. Ne, jdeme do války s Zuskama. Nebudeme se koukat nalevo ani napravo. Huskové stejně. A nebo že bychom nešli do války, můžeme... Mě zajímalo, jak to vede dál, jestli... Oni se vyvolali to i s Raltekama. OK. Jestli z toho neagresivního paktu člověk pak může přejít na vazalství, případně na tu nějakou alianci nebo federaci. Ne, jdeme do války. Jdeme do války a tady se nám otevírá menu s válečnými požadavky. Já jsem válku vlastně tady ještě nevyhlašoval. Takže se podíváme, s kým vším budeme bojovat. S Kvesiborem a s Obadínama, jasně. Dobře. A můžeme ponížit Husko Star Combine. Všichni, co nám to... získáme 100 influence, to by nebylo špatný. A to je jenom 10 bodíků. My musíme totiž... mít warscore 100, že jo, pokud se nepletu. Nebo to změnili, protože tady je 128 až 214. Make tributary, to jsou novinky totiž, to je v tom jednom z těch nových patchů přibyly i nové možnosti při vyhlašování válek a dřív tam bylo v podstatě jenom, že jo, zabrání území a osvobození planet a tak dále. A teďka tam přidali i tributary, což znamená, jsou to typem poddaných, který je většinou jako z většiny nezávislý, ale platí 25% ze svého
měsíčního příjmu energy kreditu a minerálu jejich pánům, což bychom byli my. Ale to je strašně... V podstatě bychom si je podmanili, ale víceméně jenom jakoby ekonomicky. To znamená, že 25% by nám dávali. To si myslím, že úplně není nějak jako zajímavý. Vazaly z nich asi nemůžeme udělat. Počkej. Co tady je dál ještě za? Já jsem říkal, že bychom chtěli zkusit... osvobodit ty planety, což by vytvořilo, že jo, nové říše, které by byly nakloněni nám. Ačkej, tady to ale není pojmenovaný. Potřebuji zjistit, jaký... Proč tady nepíšou, komu... A tady to píšou, ale to měli psát rovnou tady. Tady musím vyjíždět tooltip. Ačkej, to seřazený aspoň ty planety nějak. Kvesibor, Husko. Utpol, kde Utpol? To je planeta. Dultaurie. Kde to je? Zajkax. Utpol Zajkax, Dultaurie. Já jsem buď to slepý. Jsem slepý, tady je Dultaurie. Ty vole. Takže Dultaury, že bychom si vybrali planety nebo systémy, které jsou tak nějak jako blízko sebe, víte co, aby to vytvořilo jednu... Teď otázka, jak je to osvobodí, jestli je to osvobodí nezávisle na sobě, to znamená, každý z těch systémů vytvoří vlastní nějaký území, nějakou frakci, anebo zdali to vytvoří jednu větší frakci. To je možná náhodně. No, jasně. Dultaury a Rimok. Tak, Dultaury. Kde je Dultaury? Tady je Dultaury. A bude se počítat Varskore i k Nurval, i k našemu Varskore? Asi k celkovému Varskore, co? Gilis. Počkej, možná Rimok a Dultaury bychom mohli dát... počítá se to k celkovému. To bychom mohli dát jim. A... Bish, Gilis a Kifitar. Gilis, Bish a Kifitar bychom dali sobě. Což vytvoří takové hezké rozdělení toho jejich území. A to naše území bude... No uvidíme, protože pokud bychom se spojovali, tak bychom získali tady tu část a Iknurval by dostali tady tu část. No a to je snad všechno. Pokud nezměnili ten systém toho Varskore, což doufám, že ne. Všichni, tak schválně, vyzkoušíme to, dáme tam 111, tam jde. Okay, protože to bylo vždycky kolem stovky, ne? Počkej, jak to tady popisujou? Přijde válečné skóre, vyhlášení, či vlastně, že píš, umění. Jo, to je při domluvání míru můžeme vznést požadavky pouze, které byly přidány zde. OK, hele, uvidíme. Uvidíme, jak to vznikne. Jsme ve válce, dobře, a druhá válka by měla být snad i proti Ovarinům. No, my jsme s nima automaticky vlastně ve válce, že? Nejsme náhodou s nima automaticky ve válce. A Kirlianské dominium. Kredenhusko konflikt, allies, enemies,
Obadin, tam jsme okamžitě ve válce. Dobře, což znamená, že my přesuneme tuhle flotilu, která se tady už spojila konečně, nebo spojí teďka, tak pošleme na Sultán. Pak je pošleme i na Zoldiore. Dobře. A tohle mě trošku děsí. Ale uvidíme. Hele, počkej, možná. Oni jsou stále nelojální. Já potřebuju... Oh. Oni mi nedají, ani jeden mi nedají. Ty kráso. Ty jsou zlí. Já potřebuji energy kredity. Nemá někdo energy kredity? Raltekové, nemáte energy kredity? Ty jsou nepřátelští. Energy kredity, instantní transfer. Ty vole, energy kredity nechce nikdo dát? Unfriendly. Mhm, to je automaticky, jakože jsou... Možná jedině s úzkama. Jedině asi u úzku by to šlo. League of Birna. Ne, ty jsou taky neutrál, to taky nepůjde, že jo. Jakmile mají neutrál, tak... Ne. OK. To je moc. 400 minerálů za 200 energy kreditů. Co? Chtěli byste? Víme. Tak, flotila hlavní nechť se přesune na Byš. Dobře. Very well. Oni přijmuli náš první úspěšný obchod po kolika? 86 letech, nebo jak dlouho to hrajeme? Už se to zdá být jako 86 let. Dobře, věda nezaostává, věda žije, dobře. Doufám, že i Knurval taky se přidají. Oh, 500 military power, 580. Obadínové zdrhají, jasně, flotilu jsme narazili. Mají tady někde něco? Tady nikde nic nemají, tady jenom... Co to je? Research station jenom. Teď otázka kam jít, jestli na Liram. Na Liram tam budou určitě ti, tam budou Raltekové, tak zkusíme tady na jich se podívat. A mezi tím jsme na Byši narazili na... Na co? Na dvě planety? Oni tady mají dvě planety. Ty bláho. Dva spaceporty. Což znamená, že my se půjdeme podívat na tenhle spaceport prve. Mezitím, kde máme naši transportní flotilu na Koltrasu, naše armáda se přesune na Ascelu. Pozemní jednotky. Elitní kirlianská flotila. To jsou nové lodě. Dobře, co se... Ježišmarja. Zemřel nám vědec Aksemikat. Sakryš. Do prčic. A já jsem zrovna před chvilkou chtěl najmout toho. Já jsem chtěl najmout admirála, protože naše flotila nemá admirála. Protože jsme na tom byl bez influence. Ach jo. Research speed statecraft. Survey speed, ten napřed. 51, ten je starý. To bude trvat strašně dlouho. A tyhle jsou úplně k ničemu. Tyhle ty... Pičky, ty máš co? Anomaly, to je taky k ničemu. Research speed, leadership years. To je skvělý, to je úplně k ničemu. To... No, tento vůdce byl zrozen k tomu, aby putoval nebo aby cestoval hvězdami. To je bomba, no. To mi pomůže, když bude v laborce zavřený a zkoumat něco. Tam se by bylo... jako ještě tak nějak vhodnější, ale 51 let ten za chvilku umře. Tak jo, ale půjdeme v rámci věku, protože je mladší, tak vydrží díl aspoň. Jo. Tak. Ti se přesouvají.
Hostile fleet engaged. Hostile fleet engaged? Kde jsme engagenuli hostile fleet? Jo, počkej, tady máme vlastně jenom 4 lodě. Ono je takový matoucí. Tady je jenom spaceport. Já jsem si říkal, jestli náhodou neposlat jim ještě na pomoc tohle, aby to bylo rychlejc. Asi jo, pošleme to. Dobře, dobře, dobře. A my ale budeme muset udělat, víte co? My budeme muset postavit ještě jednu... My budeme muset postavit armádu. Protože nemáme... Musíme postavit druhou pozemní armádu, která obsadí Ubadiny. Otázka je, jestli budeme obsazovat Ubadiny. Proč ne? Uvidíme. Uvidíme, co to udělá na konci té války. Uvidíme, co to udělá na konci té války. Ve smyslu, co všechno nám připadne. Protože já jsem ve Stellaris opravdu příliš neválčil. Ono taky člověk jako ve skutečnosti nemusí úplně válčit ve Stellaris. Když nechce. On to může trošičku taky zvládnout jakoby z hlediska diplomacie, že jo. Ale na to my samozřejmě nemáme uspůsobenou naši rasu. Ta byla cíleně zaměřená na to, aby měla trošku lepší vojenské jednotky. I když si myslím, že to je asi trošku taková nevýhoda, že lepší je, a ve všech hrách to tak bylo, že lepší je, sice zpočátku je to naprd, ale z dlouhodobějšího hlediska je lepší mít zaměření na vědu. Protože ze začátku jste sice slabí, ale když ten začátek přežijete, tak pak ta poslední fáze, ten konec té hry je daleko lepší, protože rychleji zkoumáte, rychleji se tak dostanete dopředu přes své nepřátele, co se vědy týče, a máte lepší lodě, lepší zbraně, lepší, ať už hrajete cokoliv, tak máte prostě lepší všechno. A opuštěné terraformovací zařízení nebo vybavení, tak od našeho původního osídlení Brakma Prime jsme objevili několik anomálií v té biosféře planety. Ekosystém je nestabilní a hodně věcí jsem blablabla. Fíl jsem velký podzemní terraformovací komplex, který byl postaven tisíce let. Před tisíci lety. Tisíce a tisíce let. Minulosti. Tak, vybavení... Bylo deaktivováno uprostřed terraformovacího procesu U, který zanechal biosféru planety v současném nehotovém stavu. Kdybychom dodali dostatek energie, měli bychom být schopni reaktivovat tyto přístroje, ale nedá se říct, jaký by byl výsledek. Wow. Situation log updated. Krásu. Takže máme možnost dokončit terraformovací Brakma Prime, což je tady. Ovšem, těžko říct s jakým výsledkem. Co se děje na Brakmě Prime? Co tam děláme? Ztrácím přehled. Roboty tady chceme dělat. A tady ten stav je trošku takový naprd. Takže i kdyby to šlo do kelu, jakože by to mohlo dost dobře jít do kelu, tak mě to víceméně asi úplně nemrzí, že to bude do kelu. Protože tam budou roboti. Co mi to dalo za možnosti? A, tady to. Takže můžeme to rozložit. Zase získáme 200 engineering bodů. A nebo to můžeme dokončit nebo spustit, pokračovat v tom procesu. Což nám dá 200 society. Jsem zvědavý, co se stane. Tak, kde bojujeme? Tady bojujeme? Ne, co se... Počkej. Jo, to jim přijela flotila, aha. Flotila, no. Okej. Počkej. Tady se děje nějak moc věcí najednou. Já si úplně ještě nepamatuju ty znaky těch národů.
což je v 38. epizodě docela hrůza, ale... Hostile fleet engaged. Okay. Hostile fleet engaged. Na takovou vzdálenost už útočíme? To je jako fakt? Počkej, oni pálej? To jsou ty... Améby. Shit, son. Tak to je masakr, my útočíme už na takovou vzdálenost. Přestaň, ano, vím, hostile fleet engaged. Ach jo. Tady musíme spojit. Oni už se dostali... Ježiš, oni na nás zautočili. A tak to jo. A zautočte na tu... Přijde, už je zničená skoro. Co pálíme? Je to, jsou ty naše torpéda. Hy? Obadínské torpédo? Naše torpédo. Obadínské torpédo? Naše torpédo. Oh. Jo, máme trošku větší torpéda. Akorát, když jsem zmizel z té obrazovky, tak to zmizelo. Počkej, tady putujou ty torpéda. Jo, ale zapauzujeme. Pryč. Zpátky. A torpéda jsou pryč. Když to pustíme... Jo, ale torpéda, oni zmizí. To je grafický bug. To není herní bug, ale grafický bug, protože torpéda sice zmizela, ale furt udělala damage. Furt tam byla nějaká damage. Situation log updated. Easy. Hostile fleet engaged. Easy peasy. Zautočte na to, ale... Special project complete. Tak co se stalo? Přerušený terraformovací proces na Brachmě Prime byl konečně dokončen. Miliardy nanitů se byly vypuštěny do planety. Výrazně to změnilo kondici nebo podmínky na povrchu planety. Ekosystém je stabilizován a nová bio... Máme štěstí, protože planeta je nyní skutku rájem pro Kyrilliany. Tak to je báječný. Tak to je báječný. Jak to se budeme podívat na Brachmu Prime? Máme tady. Ono se to změnilo na Gaju. Ono se to změnilo na Gaju. Čímž pádem já můžu zrušit... Já můžu zrušit ten... Ten projekt s robotama, protože to je zbytečný tam dávat roboty, když tam přestěhujeme lidi. Z té planety můžeme mít normální, nebo Kyrilliany, z té planety můžeme mít normální kyrillianskou kolonii. Evidentně můžeme? Musíme tam mít ale administration, což bude chvíli trvat. Necháme tam jednoho robota a pak ho přesuneme, tu populaci. Výborně. Tak, a tady se to útočí. Tam zase chybělo. Asi byl moc vysoko, asi. Améby útočí. Améby dělají teda brutální damage. Ničej nám destroyer. Torpéda odpálena. Taky salvy. Taky lehký poškození štítů. Na křižnicích. Dobrý, to je easy. Ignurval zničili tady. Dobrý. Můžeme to rozdělit tu... Ne, oni ještě bojujou. Aha, oni zautočili na tohle. To je bomba, že si takhle automaticky ta flotila útočí na co chce. To jsem si... Ty taky furt bojujou, s kým furt... Ne, guvernér Tidarulek zemřel. 73, nám všichni umírají. Já nemám influence na to je nahrazovat. To je na prd. To je na prd. Je zajímavý teda, ale že tyhle, ty, co máme my, nepronikají skrz štíty. Zajímavé.
zajímavé. Pojďte to vybombardovat na chvilku. Máme volnou vědeckou loď, nějakou science ship. Ukira. Mimochodem, teďka jsem si vzpomněl skvěle, že jsem si zapomněl popsat všechny ty jména, co jste navrhovali lodí, protože některý tam byli fakt super. Ach jo, takže to uděláme příště. Příště budeme muset pojmenovávat. Rozdělíme flotilu. Split. Menší část bude bombardovat. A větší část se podívá na Jilis. Tak. Otázka furt je, jestli budeme obsazovat. Tady konkrétně. Tady asi budeme. Ty naše armády se postavily? Ještě ne, ještě na Kirillu se staví. Ale na... Tady jsou postavený? Na Dexalonu. Ne. Ještě ne. A, dobrý. Ono to bombardujeme, tam nic není. A, tam budou stačit... Tam budou stačit dva výsadky. Kde se bojuje? Víš, další flotila tady. Jedna loď obadínská. Čekaj, tak schválně, kolik to vezme raket? Prásk. A, ignoruje to štíty. Tak nic, tak chyba, ignoruje to štíty. Hele, vy útočte na tu planetu, prosím vás, jo? A vy se budete podívat dál do obadinského území. A, výborně, armády. Jasně. Prásk. Easy. A vyjedete, kam pojedeme? Pojedeme na Mius. To může být rovnou, super. Co je tohle? Hranice uzavřeny. Až příliš dlouho jsme ti dovolovali pohybovat se po našem území. Dnes je tomu konec v podstatě. No jo. A vy jste vůbec kdo? A proč jste relevantní? Vy jste tady. Aha. Na druhé straně galaxie a prý až dlouho mi dovolovali se pohybovat po jejich území. To je super. Tak to je fajn. Hele, oni jedou s náma, tyjo. Ne. Hostile fleet engaged. Ten boj je tady fakt frustrující občas. Proto docela nerad úplně tady bojuju. Pojď to vyzkoumat. Tak. Protože občas jako ten boj je docela super. Jak to, že Iknurval letěj s náma do boje? Co oni mají za lodi vůbec? Nějaký destroyery asi. Korvety teprve? Cože, oni mají jenom korvety? A destroyery, dobrý. Aspoň něco. Civilní lodě zdrhají ze systému. Vědecká loď zdrhla. Konstrukční lodě následují. cože? Jak je pod útokem? Situation log updated. Hostile fleet engaged. Není pod útokem. Zničili ji, dobrý, to už jsem se bál. To byla jediná vědecká loď, ty bláho. To by mě docela nakrklo, kdyby mi ji zničili. Tak. Co tady? Tady bude bitva. To bude bitva, tím zakončíme. Čupa tu bitevní loď. Shit, co máme tady? Tohle jste tvořili hlavně z destroyerů. To je blbé.
Musíme se vrátit. No, jako víceméně nemusíme se úplně vrátit. Co je tohle z toho Destroyer? Ten se nám daří. Ale tohle je dobrý. Ta améba zautočila na ten Destroyer, ale ještě dřív, než se k němu dostala, tak byl zničený. A místo toho, aby jakoby nějakým způsobem skončila, tak pokračuje dál. Korvety a battleship, ty krásu, to je pěkná, ale... ty víš, co to je? Co to je? Hostile fleet engaged. Fuck, je docela silný. Hostile fleet engaged. No zase tak silný to není, ale... Hostile fleet engaged. No, tím v pohodě. Štíty držej u většiny lodí. Jeho štíty jsou v háji. A my by to tady řešej, takový taneček tady dělej. Jsme nemuseli posílat ani tu druhou flotilu. Přišli jsme teda o něco? Asi jo. To je výborný. To je výborný. A tohle to bude priorita, totiž to bude priorita. Kde seš? Tady seš, ty už to doskoumal, že jo? Super, super, super. Musíš jet sem. Move here. Ještě zase nějaký útok? Nic se neděje, jdem zpátky na Jelis. Dobrý, hleďte se. Válka začala. Válka začala proti Huskům. Pak se dost možná přesuneme na Gvesibor, uvidíme. I když s tím máme vyrovnaný síly. Musíme teďka, ale priorita je vyhrát tu válku. Máme 18 warscore. Obsadit planety. Respektive uvidíme, co se stane. Jestli jako osvobodíme, vzniknou nový frakce, nebo co. A vyskoumat tady ten debris, ty trosky po té bitevní lodi. Protože to by mohlo skrývat docela dost technologií. Už nevím, který to byly, to je jedno. Vyskoumáme všechny. Jo, hejte se, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Budeme pokračovat. Ještě budeme pokračovat pěkný pár dílů asi, uvidíme, jak dlouho nás to bude bavit, hlavně jak dlouho vás to bude bavit. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak, čau.